Přátelé, kamarádi, bazénoví nadšenci, v dnešním videu si tady ukážeme Pull-Up 2, jak ho spárujeme s Bluetooth, jak používat aplikaci Labcom, jak nastavit měření na více bazénech. Navíc si Labcom umí poradit i s tím, jaký dávky máte dávat do bazénu, a v neposlední řadě si ukážeme, jak nastavit pro Pull-Up, aby nám baterie vydržely déle. Toto vše dnes uvidíme a nejenom to. Já jsem influencer od bazénu, tak jdeme na to. Nyní už jsme v aplikaci Labcom. Je to aplikace, která se dá stáhnout jak pro Android, tak pro Apple, tak i pro počítačové rozhraní. První, co bych vám chtěl ukázat, je nastavení odběru vzorku. Tady si na to klikneme. Teď už máme. Žádné měření zatím nebylo nastavené. To znamená, že vpravo nahoře jsou 3 tečky. Zmáčknete je, nastavíme si je a nastavíme si nový místo v odběru. Dáme například bazén, identifikátor doma, nastavíme si objem, můžeme si tam dát adresu, kontakt a tak dále. Dáme si tam ještě jeden, například výřivku, objem, zase místo odběru. Tak. Nyní máme nastavený body odběry vzorků. Teď, aby se nám to propsalo do Pull-Upu, tak musíme nastavit Bluetooth, aby jsme propojili mobil s aplikací. Pull-Up musíme zapnout, to je zase na druhé straně. Následně zmáčkneme ikonku v mobilu, Bluetooth, skenování. Nic se vám tam zatím neukázalo, musíte na Pull-Upu zmáčknout 2x Bluetooth. Poznáte to tak, že nahoře vlevo se rozsvítí zelená ikonka Bluetooth. Teď na ní vidíte, že už se to napojilo, klikneme na to a máme propojené zařízení. To, co my jsme vlastně nastavili, bazén a výřivka, se zatím do zařízení nepropsalo. Vy musíte jít do aplikace, při spárování body odběry vzorku dáte na ten klíč a teď si to odškrtnete, OK. A nyní, když se podíváte do Pull-Upu, tak to tam máte krásně šipkou nahoru a už vidíte, že to tam je, že si to tam můžete nastavit. Bazén doma i výřivka. Když zapnete Pull-Up, tak už to tam máte. Jednoduchý. Další důležitá věc, která je, jsou tady ty automatické stmívání a sekundy, protože Pull-Up žere ty baterky, protože má barevný displej, takže vždycky to doporučuji nastavit tady na 15 vteřin a 120, aby vydržely a ta životnost byla co nejdelší. Samozřejmě nejlepší je koupit si náhradní, aby se vám nestalo, že když někam jedete, tak nemůžete měřit. Další věc, hodně užitečná věc je tady v aplikaci v Pull-Upu chemie. Musí se to sice nastavit, chvilku to trvá, ale je to geniální a strašně funkční. Ušetří vám to moře času s tím počítáním, kolik máte dát chemie do bazénu. Když se tady podíváte, tak ještě předtím, než si nastavíme doporučené dávkování, tak si koukneme na aktivní chlor, kde si vy vlastně nastavíte aktuální hodnoty, jaký máte. Jenom abyste věděli, že ta kyselina kyanorová se dokáže, když je tam hodně, a jak ten chlor vlastně funguje nebo nefunguje. My tady máme hodnoty pH 7, voda 25 stupňů, klidně můžeme dát 28, volný chlor 6, no, to je docela dost, tak dáme třeba 2,5. Tak, jenom abyste věděli, jak to funguje. A když máte kyselinu kyanurovou 100, že vlastně chlor pak nezabíjí bakterie. Docela důležitý. Když to dáme na 10, když je kyselina, tak jak chlor funguje. 20, 30, 40. Jo? Super věc. A pak doporučené dávkování. Já jsem tady zadal hodnoty objemu bazénu 30 kubíků, aktuální hodnota 4,7, cílová 7,2. Výpočet
3750 gramů pH+, abyste to zvedli na tak, jak by to mělo být. Tak, ale když vy se tam teď dáte, tak vám to napíše, že hodnoty nejsou. To znamená, že já vám teď tady ukážu, co si máte nastavit na moje produkty a ideální rozsahy, aby vám to šlo. Takže začínáme CA+. Tady si to okopírujte, zastavte si to, nastavte si to. Další CL-, CL+, pH-, pH+. Tady se jenom podívejte, pod množstvím výrobku je vlastně, pokud to jde dolů nebo nahoru. Plusko jde nahoru, mínusko jde dolů, takže nezapomeňte si to zaškrtnout. TA+, vidíte to? Šipka nahoru. A nyní vám ukážu jenom hodnoty ideálního rozsahu. Tady taky vedle mě se můžete podívat, můžete si to zastavit, uložit a nyní, když pak dáte doporučené měření, tak už vám to všechno bude tak, jak budete potřebovat. Když budete potřebovat zvýšit pH, snížit, chlor, kolik máte prostě dávkovat, kolik máte použít přípravku. A nyní už se blížíme do závěru dnešního videa, kde jsme si ukázali, jak propojit Labcom s Pulabem a nějaký to nastavení. Co se týče ještě toho měření, tak jsem vám chtěl říct, že měření je orientační, takže záleží na spoustě věcech, nemusí to být úplně sedět přesně, ale momentálně nic přesnějšího není, než je toto měření, nebo toto dávkování. Závěrem bych chtěl ještě říct, že Pulab 2 u mě na webu stojí 4150 a jedničku tam mám za 3499. Dá se sehnat někde jinde i levněji, ale já budu rád, když to koupíte u mě a podpoříte mě, abych vám mohl natočit nějaký další videa. Toto video jsem točil tady z mé nové prodejny ve Stránčicích, takže budu moc rád, když si tady za mnou zastavíte. Můžu vám poradit, anebo si sebou můžete vzít vzorek vody a můžu vám ho přeměřit. Pulabu tady mám dost. Mé jméno je Tomáš Planý, alias influencer od bazénu. Moc vám děkuju za sledování, můžete dát nějaký odběr a těšit se na další videa. Ahoj!